Ahojky Melonkové, jestli mě aspoň trochu máte opravdu rádi, běžte... Je, a co když ne? Tady stojí za předpokladu, že máme, a co když ne? Co to znamená? K Davidu Pražákovi, Frekamerovi na stream. Nahlašujte mu stream. Nahlašujte Davidovi oba profily na TikToku. A... Ten checkout měl pravdu. Já už konečně vím, kdo dělá ty hejtrejdy na české scéně. Já jsem si z něj dělal prdel a já jsem, já jsem mu nevězil a ona zatím celou dobu stála šopolikadel. Kdo jiný než šopolikadel? A Andrej, nahlašuj,